sobotu 4. listopadu začalo svítit sluníčko a tak jsem si šel projet úsek Labe mezi Novou Veslovkou a soutokem Zizerou. Sluníčko ovšem brzo zašlo, protože jsem vyjel pozdě. Stejnou trasu se chystám projet i 1. ledna 2018. To nebudu sám, to ještě se mnou pojedou kamarádi, co jinak jezdí i na kolách. Jediná podmínka, nesmí být úplně zamrzlé Labe. Ale podle zim, které byly minulé, to snad půjde. V přístavišti u bývalé Prefy pořád kotví lodě. Ještě nejsou vytažené z Labe. Tato má dokonce na okénku kajuty cedulku porucha motoru. Potřebují odtah. Hladina Labe se mi zdá docela vysoká a tak se zkusím podívat, kam až se dostanu na Zelenickém potoku. Podjíždím novou cyklovávku. Tady ten betonový most potom vede vlečka mezi nádražíčkem Toušeň a bývalou Prefou a já se dostávám až k hale, která dřív patřila armovně Prefy a tady vidím, že dál to nepůjde, i kdyby bylo vody o půl metru výš. I tak je to ale nejdál, co jsem se kdy dostal. A dokonce se mi podařilo i otočit. Tento potůček ale na přelomu 70. a 80. let po jedné průtrži mračem dokázal odnést celý tento most, takže koleje visely volně ve vzduchu a odjel také kus plotu fabriky. To ale nebyl betonový most, jen taková skruž zasypaná náspem. To už se ale asi opakovat nebude. A jsem opět v řečišti Labe. Přede mnou je cukrovar Toušeň, kde jsme se před 14 dny s Timlerem a Skanovi cvakli. Objíždím bojku, která vyznačuje plavební dráhu a jsem u soutoku s jezerou. A tady vidím, že ta hnědá barva vody nebyla z Labe, ale z jezery. Jezera docela teče. Kdybych měl víc času, tak bych určitě dojel až k Otratovickému jezu. U první chatky ve Vesci jsem se otočil a jedu zpátky na Labe. Těsně před soutokem jezery s Labem jsem na trčícím kmeni viděl zachycený takový izolační pás, ale na videu to moc nevyšlo. Něco podobného jsme museli namotat na tu lodní hřídel. A jsem znovu u bývalé Prefy. Míjím vytržený kotevní kruh i s velkým betonovým blokem, u kterého se vyvazovaly lodě s pískem, které se do fabriky vozily z proboštáku. A také si vzpomínám, jak jsme s Rudou podbetonovávali stanoviště železničního bagru, který ty lodě vykládal. Oprava celého tohoto bloku se dělala při vypuštěném Labi. A jsem na Nové Veslovce. Tady mám schované kolajdy, které chvilinku hledám, protože jsem je nechal v rákosí, ale dobře to dopadlo, našel jsem je. Poslední rizikový moment. Musím vylézt holýma nohama a nesmí mi uklouznout na těch oslizlých kamenech, abych tam nakonec celý nezahučel. Voda má sice 12 stupňů, ale vzduch je nám 8. Když to mám blízko domů, bylo by to nepříjemné. A na tu zimu si budu muset pořídit holínky. Takové pořádné holínky s teplejma ponožkama, tak to bude tepelný komfort. A když začínám uklízet loď, tak zjišťuji, že tu vodotěsnou krabičku, kde jsem měl mít telefon a peněženku, jsem zapomněl doma v garáži. Takže vynechávám návštěvu hospody Nová Veslovka a o to dřív budu doma. A už se těším na novoroční plavbu.